Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu a dneska jsem tady sama a máme tady hru Find Mark. Měla jsem to točit už asi 14 dní nazpátek, ale ještě jsem se k tomu nedostala a dostala jsem se k tomu až teďka. Mám novou postavičku, ještě to není dognalý, takže nic si holky nekupujte. Zkouším nějaký varianty, které by se mi líbily jako směrem zase ke mně, takže jakoby červený vlasy, zatím culíky si necháváme. A celkem se mi i zalíbila tahle ta košila, ale ještě to nemám vyladěný, protože bych chtěla změnit úplně celý outfit. Ještě jsem nenašla to správný. Jo. Věřím tomu, že když si jak kluci, tak i holky, když si děláte nějakého svého panáčka, tak to celkem dlouho trvá, než se vám to líbí. Já to tady mám asi vynajetý strašně dlouho. A co jde tady v té hře? Možná jste to už viděli Wendy, protože mi to Wendy doporučil. Hledáte tady fixy po mapě. Jednou jsem tady našla, což byla tahle ta růžová, jsem chtěla říct, žlutá včela. Vidím tady, nevidím. Viděla jsem nahoře něco, ale když jsme na této straně, tak jdem i sem. Myslela jsem si, že bude fixa i tohleto, jo, ale očividně nebylo. Nevím, jestli něco může být i ve vodě nebo tak. Jako myslím si, že by to zrovna nepůjde dvakrát dobře to hledat. Tady dokonce i na tom, jo. Ty, jak se tam člověk má, no prostě nějak přeskákat. A tohle jako co? Na to nebudu zkoumat. Jo, tudy se nahoru nedostanu, okej, okay, tak jo, dostanu. Já se tam nějak ještě dostanu, jo. Ale tohle nepřeskočím, to je moc daleko strašně. No, já bych se dostala stejně sem nahoru, jestli... O, oh, tady dokonce, tady něco na baráku. Jo, aha, něco neviditelný. Okej, okay, tak dobře, tam nepůjdem. Já bych se asi snažila chodit po některých, který uvidím jako hned naraz, jakože to si budeme jako to, co prostě vidíte. A spíš kam se jako dostaneme, protože si myslím, že to je hodně těžký něco najít. A navíc, nevím, mě prostě zaráží to, jak to tady jako různě... Jo, aha, svítí, nevím, čemu to je, možná, že se tady něco otevřu. A tohle je jako co? Našla jsem tohle, tady si dokonce můžete něco psát. Jasně, to bude nějaký kód a podle mě, když tam něco dáte, tak něco asi dostanete. Neviděla jsem žádný kód a hledat to nebude. Tady jsou nějaký vejce, proč jsou tady vejce, sakra. OK, další. A tady to po mně něco. My baby. To tady jako budu hledat. My baby, jako mám tohleto. Přesto přejít. Ne, ona ztratila mimino. Dobře, to je jako mám mít někam hledat, jo. Ok, takže vajíčka, hledání. Hele, tamhle, já jsem ji neviděla. Sakra, ale už se tam nedostanu. Tam byla modrá fixa, já jsem si ji nevšimla. Jdu se tam vrátit a možná si trošku mi to bude trvat. Stane se. Oh, hele, zeptal invert. Hele, hnědá invert. Já si to nebudu pamatovat, já si to musím napsat. Ale možná to bude ten kód, který tam budem potřebovat. Invert. Nevím, proč já si to vždycky musím psát, jo. Jinak nevím, kde může být to její dítě. Ta jich, jako jestli je žlutá taky, nebo jestli to bude mít jinou barvu, nebo... Chápete mě. Věřím tomu, že jste určitě na tom líp než já. Já vlezu zpátky sem. A tohle nevím... I tak si to kliknu, jo. Nevím, k čemu to je, ale kliknu si na tom. Vlezu sem zpátky, zkusíme se napsat to invert. Pak. Není to ono. Tím pádem to bude zase k něčemu jinému, ale takže i tak si to tady nechám. Jo, vy fakt jako musíte radši asi jako narážet do všech stěn, abyste se teda někam dostali. Škoda, že obecně ty fixy, které jste už jakoby našli, tak škoda, že nezmizejí sami od sebe, protože to by bylo asi i jednodušší pro vás, že prostě když nějakou najdete, takže už tam prostě nebude. Ale jako chápu, asi by to bylo těžký nakonfigurovat třeba, nebo taky těžký ne, ale chápu, že ne každému se do toho chce. Jinak dole ještě tady, tuhle tu jako seberu, neseberu, jo, neseberu. Tak tady dole máte přímo vidět, je to brutálně hodně těch, hele i médium jsem našla, těžký, teda všechny fixy, které tady můžete najít, samozřejmě tam i do, hele zelená, jako to mám jako chcípnout, abych jí dostala. Chápu, proč je to těžký, ale zkusíme to ještě jednou. Možná nejde se dostat třeba i do toho baráku? Já bych řekla, že jo. Vážně to byl i dokonce koberec. Vážně i koberec. Play to. Jako tady budu hrát Uno, jo, dokonce. Není tady i třeba v tom krbu. Jako... Jo, aha, v krbu je taky dokonce něco. Tady fakt musíte asi jít do všeho. Tady je taková divná jako zeď, že to tam, ne to, všimli jste si toho? Nemůžu se tam nějak dostat.
nevím, přijde mi to takový podezřelý, že tam najednou kus chybí, nebo je to, že je to posunutý. A vylezu tady tím letím. Jo, takhle se dostanu nahoru. A naše oblíbená obskakovačka. Tady je taky fixa. Mám hustý. Dobře, jako vážně teďka jako nahoru se nedostanu. To musím jít zpátky do baráku. Jo, ne, tak dobrý. A dostanu se zpátky. Jo, dostanu. OK. Dobře, na tu kašlu, to já bych tady asi za chvíli dostala rage. Vím o tamtý fixe, tam mě celkem nežije. No jo, dobře, vadí mi, že ji nemůžu dostat. Sice jsem to zkoušela jenom jednou, ale zkusíme to ještě jednou. Vím, že tady ještě modrá, na to nesmím zapomenout. Trošku jsem si rozsvítila z jiné strany než normálně, protože se mi nechtělo vstávat, tak jsem tady použila svoje zrcátko, jo, svítící. Jdem to zkusit ještě jednou. A musíme fakt jako... pak opatrně. Ne. Dobře, tak na, to mi nepůjde, na tu se vykašlu. To bych tady dostala za chvíli jako rage. Koukám se, co chce ta modrá po nás, protože to určitě bude nějak důležitý. A my se stejně musíme nějak někudy tady dostat nahoru, protože tam je schodiště. A budeš se mnou mluvit? Proč to najednou zmyslelo? Ty už si pokecat nechceš. A help, what's wrong, goodbye. What the fuck, jak ti mám pomoct, když jsi mi nenapsala, co chceš? Budíš, jdem se podívat někam jinam. Moc se mi nechce do toho tunelu, ale asi tam vlezu. Ježiš, tady jsou nějaký krystaly, tady je nějaká něco. A? Fixa, krystal. Hezká fixa. A určitě tady bude ještě něco tady třeba vzadu schovanýho. A, tady další. Červená. Tamhle je taky nějaká fixa. Sto pro jich tady bude víc, že jo? Máme další, tyjo, celkem dost jsme jich našli. Nečekala jsem, že vůbec nějakou najdu, jo? Ale teďka je to tady takový hrozný, jak je tady vlastně ta tma a navíc, jak jsem si dosvítila, tak prd vidím. Možná to nebyl dobrý nápad, ale tady se dokonce i můžeme dostat tudy nahoru. A tady určitě něco bude muset být. Možná taky ne, jenom si to myslím, že to je takový to. Dáme ti tam schody, aby si smyslela, že tam něco je a vlastně tam ve výsledku nic nebude. OK, možná tam něco bylo, ale hledat to nebudu. To bych tady byla mega dlouho, takže se spíš podívám někam dál. Dostanu se tudy nějak nahoru. Jako ono to má takovou tu strukturu, že byste se mohli jako zdáně dostat někam nahoru. Hele, tohle byla jednoduchá. Stopro bude nějaká i tady v tom kaktusu, že to bude jako kaktusová fixa. OK, tohle byla jednoduchá. Nebudeš nějaká takhle v tom kaktusu, prosím? Já chci kaktusovou. A je tam, ty vogo, jak kdybych nevěděla to. Tamhle žlutá. Tady je dokonce žebřík nahoru, tak do toho zkusíme vlíst, nebo respektive po němu zkusíme vlíst. Radši tady kouknem do všech koutí. Pohoď, a je tady dokonce tlačítko k něčemu. Kliknu ho, nevím k čemu, ale musíme tudy vylíst, jestli se někam dostaneme. Očividně, jo. Takže tam je past jako klasika v Egyptě, nebo v těch pyramidách. Třeba mě hodně ty pyramidy vždycky jako fascinovaly za prvý, jak je postavili, že jo. To prostě je pro mě záhada to doteď. Jako jo, máme nějaký, jako jak si myslíme, že to asi postavili, ale nevím, jestli to tak fakt dělali, že jo. A zároveň, fakt ty pasti jsou hustý. No, myslím si, že asi nebudu jediná, koho to fascinuje, ale já si jdu pro tuhle tu fixu, teďka už o tomhletom tak vím. Dobrý, už tady nic jiného není. A máme další. Dostanu se zpátky tudy. Koukám i obhlídnem celou tu pyramidu, protože se můžeme dostat i úplně nahoru, takže vlezu rovnou celou úplně nahoru a kouknem se nějak ze zhora, jestli tady něco nebude. Vypadá to, že ne, ale tady máme nějaký. Cože? Pojďte mě to zpátky. Jo, to musí podle těch barev, jo. Jakože na ty barvy skákat. A teďka jako, co? Do tý žlutý mám jít? Ne. Jo, tamhle musím. Co tady? Jo, teďka jsem a musím spadnout vlastně do prostředka. To vážně musíte jakože furt skákat do toho, abyste dostali se vlastně ve výsledku do toho žlutýho do prostředka. Já ani nevím, kde to je. Sakra, byla jsem fakt kousek o jeden. Tohle mě celkem baví. Teďka jsem vypadla, jo, a zase klasa. Okej.
Okay, to bylo zrádné, to bylo zrádné. Ale koukám ještě takhle radši okolo, jestli náhodou tam ještě něco nebude. Prosím, spadni tam. O, dá se to nějak ovlivnit? Dobře, já nesmím skákat. Ale zároveň, když se seknete, tak co máte dělat, že jo? Prostě to je jenom jako o náhodě, když se to tak vezme. Jinudy se tam asi nedostaneme. Takže budeme to zkoušet, jestli se tam záhy někudy dostat. A teď jsme byli blízko. Já to nevzdám. Ne, bylo to fakt kousek. Kousek to bylo. Ježišmarja, už asi 50. tady z toho padám. A vůbec se mi to nedaří, jo. Jestli jste to dali na poprvý nebo během třeba 10 pokusů, tak je to fakt mega hustý. Ale myslím si, že já tady možná strávím až do zítra čas. Ne, ty fakt byl zase kousek. Že tady strávím fakt asi do zítra čas, než abych do té žlutý spadla, anebo mě to přestane bavit a půjdu radši na jinou fixu. Ty vlko vždycky o takovej kousek, já chápu, že to musí být těžký, že jo, abyste se tam dostali. Ale škoda, že se to nedá i nějak ovlivnit třeba. Dobře, kašlu na to. Kašlu na to, jdem na jinou fixu, tady bych strávila půl dne. Jdem se podívat, ale vy se můžete i dostat někam tamhle, ty hustý. Jdem tady do vody, hele, tamhle je růžová, tak do té bychom, je tady je smajlík. Neznáš ten smajlík třeba něco? To byla také fixa, ok, takže asi očividně na tyhle ty takový jako poloviční fixy radši budu skákat taky, takže prostě skákejte radši úplně na všechno. Jak se tam nahoru dostaneme? Ne, to jde takhle vylíst, ok, a teď asi jako musíte dávat bacha, jo, proč to kolo je takový jako na stranu? Dobrý, jedno mám, ježiš, tady něco velkýho a točí se to mega rychle. Tak to zkusíme přeskákat. Ale to velký bylo takové jakože, jako fakt. Dobře, tak na to nemám nervy, ale jako teoreticky by to mělo jít. Tamhle máme taky něco po straně tady. Tady se, Ježiši, jako fakt. Okej, radši tady zase vejdu do všech baráků, protože 100% budou tady i uvnitř. Zase takový ty schovaný fixy, že jo? Třeba taky ne, že jo? Ale řekla bych, že určitě jsem... Kladivovou fixu, co to sakra je? Kladivovou fixu, tak to by mě asi nenapadlo, že bych v životě našla, nebo vůbec, co? Jdem zalíst do jiného baráku. Není i tady něco? Asi ne. Zkusím ještě do tohleto baráku, 100% bude v každém baráku nějaká jasný fixa tady. Ale radši se i podíváme nahoru, kdyby náhodou. Úplně do té stejné vany, ok, tady nic teda není. Takže v každém baráku asi bude jedna fixa, takže jdeme sem. Jako vypadá to celkem hustě ty baráky, jestli takhle jsou jako roztřískaný. Tady žádná fixa není, jo? Nebo jsem ji neviděla spíš, to je druhá možnost. Takže radši ještě takhle pokoukáme. Proč tady sakra židle vzůru nohama? Ok. Tady jdem jinam. Tady je žlutá. Ty vagone. Podle mě v tom baráku musí být nějaká fixa, akorát já jsem slepa. Není třeba na baráku? Nebo není tady? Ježišmarja! Lidi, pokud to budete hrát, tak vlezte úplně kamkoliv, kam vás to napadne, že by tam vlastně nic nemohlo být, když se tak vezme. Ale furt mě zaráží tenhle ten barák, že jsem tam nic nenašla. A je tady fixa, ale jak se k ní mám dostat, takhle. Do baterka. bože, okej. Tady máme něco neviditelného. Tak jdem nahoru, obejdem to radši. Jasný, dostaneme se zase vejš. A budeme, jak jakože jsem spadl. Jak jakože... Proč je tma? No, co to jako, je to jako je, že prostě nějaký mod, že tady můžete ještě najít něco? Tam jsem nechtěla, anebo jsem se tam jako nějak... divným způsobem dostala. Ok, můžete chcípnout, tady jdeme asi na ty fixy, který vidíme. Tady šíp. Akorát, že tam není něco, ale radši, dobrý, ok. Radši jsem se musela přesvědčit, jo. Tady máme jako hnědou jako koně, jo. Ve stájích. Jak se tam dostaneme, jo, tady. A pak máme i tady něco nahoře. Ne, já potřebuji zase ten otazník. Boha! Vážně vždycky musíte kliknout na ten otazník, co tam máš. Goodbye. Ok. Stejně kratší k tobě jdu, kdyby náhodou. A jinak... Moc stájí, ale nic nevidím. Asi jsem... tam je žlutá nějaká.
už ta hudba už je taková fakt otravná a nahlas. Já to taky měla na čtvrtý hlasitosti, což bylo celkem dost. je to vypadá hezky, proč tady nějaký kuličky, vypadá taky mega hustě. A tamhle se můžeme dostat nějak nahoru. Jak všichni lezou třeba i do tohohle toho. A tady můžeme vylíst někam nahoru. A dostaneme se kam? A jo, tady je nějaká lávka. Dostaneme se sem. A jo, tady jsou teďka, že musím skákat. Dobrý, tak slepá ještě nechce. No i když. Počkej, kde je to teďka? Teďka to nevidím. Jo, je to tady. Kurt, a tady je... Skočíme na strom a tady je malá příčka, po který jdeme. Zase příčka. Tam jsou pak takový pidi. Ježíš, no tak tady se netrefím. Teďka to nevidím. Do háje. Jo, tamhle to je. Teďka to je tamhle. Ne, takový kousek, jako fakt. Mohla jsem mít hezkou, dobře, jdu to zkusit ještě jednou. Jdu to zkusit ještě jednou, když vím o ní, že tam je. Mami. Dobrý, to bylo trošku stresující. Jdem se podívat ještě do toho baráku, ve kterém jsme nebyli a zároveň ještě tamhle nahoře, tam jsme taky nebyli. A řekla bych, že i v té poušti tam něco bude. Chtěla jsem zkusit jenom tu torčku. Tady, že by něco bylo, tady je. Královna nebo král. Je fialová, nebude i třeba z druhé strany něco. Škoda, nevadí. Koukneme se ještě nahoru, jestli tam nahoru něco není. Mám jich celkem dost těch fix, tak se koukneme. Pokud se portneme někam dál, tak se koukneme, jestli náhodou, nebo takhle, spíš kolik jich máme, takhle jednoduše. Teďka nechápu, tady mám týpka, který vlastně jakoby asi nahoře tam furt někoho zabíjí. Já chci jenom... dobře, ona mě jako rozsekala. Já jim mám očividně asi porazit, dobře, tak kdyby neporážet, ten budu, hezky tě nechám. V té poušti, jo, tamhle podle mě bude nahoře v té, tom stromě, tam něco svítí. A já si to předtím nevšimla, jo, je tam. Do prčis, tak musím jít z té druhé strany a zkusit tam skočit. Tak ani, tyhle ty jumpy nemám ráda, nebo respektive je spíš neumím. Což je možná horší. Ty voka, jak se tam máte dostat, vždyť je to mega daleko. No ty vogo, ježišmarem. Prosím. Jo, good job, máme jí. Dobře, tak další máme, ještě se koukneme tady nahoru a pak mě spíš zajímá, jak se dostaneme zpátky do toho klasického světa. Jsem nahoře. A co je jako tohleto? to je jako cesta kam. Hele. Ha, mám tě. A tudy jobou. Co? Tudy se jako můžeme dostat zpátky nahoru. Jo, a tady je obří a vajíčka. Nepotnou nám vajíčka někam, škoda. To je drak. Ježiš, tak to je sladký. Takže my se zpátky dostaneme nahoru. A teďka možná ještě zkusím jednou na tu torčku, která vás zabíjí. Protože asi nic jiného mi nezbývá, než jí zkusit ještě jednou. Mami! Jo! Dobrý. Je nějaká fixa tady? Vypadá to, že ne. Asi možná mám všechny, možná taky ne, ale to nevím. Jo, my se asi portem tamhle zpátky, jinak mám jich 33, pokud se nepýlím. Ano, mám jich krásných 33. My můžeme procházet i tímhletím, nebude třeba... Já, to se dalo jenom projít tudy, no nic. Jdem zpátky tam, kde bychom měli být, jo. Mám jich teda 34 teďka momentálně, pokud se nepletu. A mohli bychom si vzít tamhle sněhuláka. A jo, ještě tamhle žlutá, tu s červenou, tak jdem pro červenou, tu jsem neviděla, já jsem nebyla vlastně vevnitř, já jsem lezla někam nahoru. A tam mě to asi teoreticky teda portlo, kouknem na tuhletu, kouknem se radši i nahoru. Tady neviditelná, tak to je mega hustý. Jdem si pro tu sněhovou a mě, jo, my jsme ještě neprodošli vlastně tyhle ty dva baráky, sakra, tak musíme projít tyhle ty baráky. A asi to tady ukončíme, Jo, takových druhů barev. Když se to tak vezme, tak máme strašně moc barev, jakože fakt mega hodně. Tož na jednu stranu člověk neví, jak se všechny jako jmenujou. Dream, ok. Spící. Ale tahle hra je zajímavá. Když se člověk nudí a neví, co má hrát, tak tohle je mega dobrá hra. Že tak jako uvolňující a hledáte vlastně fix. Sakra, teďka jich vidím celkem dost. Kolik jich máme? 40, já si myslím, že u těch 40 bychom mohli zůstat, co si budeme jich celkem dost. A jak teď koukám, tak ještě dost jich nemáme. Navíc hlavně těch hard, ale některý hard jsme našli. Insane.
Našli jsme, nenašli. Fakt jakože, můj bože. Tak ty budou mega těžký sebrat nebo je najít. Ale pokud jste zvládli všech, kolik jich tam je? 151 jich najít, tak jste velmi dobří, já zkuste mi to napsat do komentářů, ale nelžete, asi tak. A my se uvidíme u Shiverika, takže se mějte krásně a čus.